Tři tygři na Fresh Radio. Dobré ráno, vážení přátelé, Tři tygři na Fresh Radio, tady jsme a říkám já, dobré ráno, milí diváci, ahoj. Mikrofon, je jedno, já si budu řvát, jak chcu. Lidičky, v Minnesota žije 5,5 milionu lidí, ale ani tolik nadávek by nestačilo k tomu vyjádřit, jak moc nenávidím tato rána. Ahoj, mějte se krásně, přeju vám hezké ráno. Ano, taky jsme vás rádi slyšeli, snad vás naše vysílání zaujalo a bavilo. To bylo od nás pro dnešek vše. 16 vteřin slávy, ale je tady i mistr Polák, Vláďo. Krásné ráno, jestli se vám blbě stávalo, tak to zkuste po 40. Já jsem rád, že naskočí všechny aplikace ráno v 7. Myslíš tvé osobní aplikace? Jako... Ano, mé osobní. Jo. iMac, nebo jak by se mohla jmenovat aplikace Babi, když vstává? Ty, já vám řeknu, přátelé. iSugar. Nechte toho. Nechte toho, prší venku, prší, čumíte na mě a prší. Ano, je, přátelé, pravda, že jsme chtěli vyhlásit pátrání. Chtěli jsme vás poprosit všechny posluchače, kteří nás posloucháte a jdete zrovna po ulici, zda nahoru neuvidíte takového přičmoudlého diabetika, abyste ho nasměrovali k nám. K nám do Karoliny, protože přišel Vava pozdě, ale nakonec tady je a je šťastný, je spokojený, má výbornou náladu a my jsme rádi. Ano, skvělou, zkuste přijít do Nové Karolíny, to je čtverec, to znamená, že já vím, že to není nějaké straně, ale na které straně čtverce, když všechny strany jsou stejné, já tady bloudím už od toho, co to tady otevřeli od 5, už asi 10 let bloudím po té Nové Karolíně. Ano, já jsem přátelé, chtěl, bludný Vava. Bludný Vavan, já jsem chtěl jenom říct jednu věc, jak Vava říkal, někdo stává se 40, někdo stává na 40 a někdo okolo Fritku cestička. Takže to je za mě asi tak moudro dne. Vstával jsem 6:27, což je extrémně neproduktivní čas. Chce se mi Minnesota z dolku spodku kakání. Ano, na Freshi jsem i já Fresh, byť jsem nejstarší ze všech, nejsem tak starý, jak mě všichni dělají ze mě, nicméně já se vás, chlapci, ptám, dneska jsem slyšel, že El Niño tak výrazně ovlivní počasí v Evropě, že budeme mít teplý podzim, tak já si říkám, jak si kupovat oblečení na podzim, ještě pano si klobouk, znamená to, že bude více pršet na podzim, jak se oblíknout na podzim, jak se ty oblíkneš na podzim, protože musíš vědět, že El Niño nám steplá podzim. El Niño? El Niño. Co je Niño? El Niño je takový ten yes. Meteorologický úkaz. To není, no, ten zpěvák, to není úkaz, to je jev, který ovlivňuje globální počasí v Pacifiku. Vlastně teplá voda jde z jedné strany na druhou a pak je ještě jedna taková a ta je zase studená. No dobře, já jsem četl písničku Rytmus Feat El Niño. Tak možná jo. I Rytmus ví, jak se má oblékat. Tak tam byl právě, já si myslím, že to byl Rytmus a normálně tam byla jako obloha. Ale já bych se zastavil u toho, co říkal Vava, že pokud nám El Niño steplá podzim, tak velkou radost budu mít v gejbarech. To bych na to šel. A co se týče obecně oblékání na podzim, já se na podzim spíše svlékám. No tak jestli je to o tom, že jako v gejbarech bude jako krásně, tak v tom případě si myslím, že se bude nosit klasický latex, náhubky a bičíky a zase bude prostě krásná bukake party. Ale ne každý homosexuál má hned v puse prostě náhubek, Robe. To jako máš zkreslenou prostě představu. Přesně tak, já jsem hrál GTAčko a tam to tak bylo a já prostě tu realitu takhle vytvořím podle sebe. Ale jasně. Myslím, že ten latex je dobrý, protože on je i dobrý proti dešti. Mně se líbí kulečníková koule v hubě narvaná. Taky v tom případě já mám rád tak obřití. No. No takže tolik podzimu a jak se oblékat. A máme tady již pravidelnou rubriku Robinovo okénko lásky, Robinovo okénko vášně, Robinovo okénko hledání těch nejkrásnějších názvů videí, kde je hodně, ale opravdu hodně lásky. Jaké krásné názvy těchto videí si nám dnes vyhledal, Robine? Ano, našel jsem tady spoustu krásných názvů, které mě baví, jenom co se na ně koukám. První název je Můj Dežo má moc malého Minnesota Gadžo. Druhý název, ten se mi líbí, to je tak do slabikáře. Mira má péro, máma chce anal. Tak to je takové, že? Pojďme si říct. Já jsem rád, že děti už jsou ve škole. Ne, ale anal je odborný výraz. Anal je odborný výraz, to je jako říct. To vlastně můžu říkat úplně normálně, to jako vám nevezmou licenci, nebo jak se to dělá. Tady je realitní makléřka požaduje anální provizi. To jsem ani nevěděl, že realitní makléřky takhle mají. Že potřebují jako... To kdybych věděl, tak bych dělal něco jiného. Tady máme tady ještě
typek, no ne, Lucka z Prahy na castingu. Lucka z Prahy na castingu. Podtlakovaný netopejr. Podtlakovaný netopír a vypadá to takhle. Já vidím a jsou tady kamery, takže to vidí pravděpodobně i diváci na Facebooku, ty čuně. Ano, a tady máme ještě jedno, to je spíš do přívoza, stará cikanka uhrané sousedovi ptáka. No, takže tak, já bych skoro až volně navázal na tohle, co Robin tady říkal a šel bych trochu přímo jakoby vědecky. Dobře. Na tyhle věci. Já tady mám nejznámější a nejčastější úchylky světa. Jo, je tady třeba úchylka, která se jmenuje amaurofilie a jedince vzrušují slepí lidé. Takže když na přechodu potkáte někoho, kdo má takové zvláštní brýle a tyčku v ruce, nic se nestane, že ho ojedete, je to normální prostě, nic, rovnou na té zebře, stává se to prostě, když máte tu úchylku. Pak jsou tady lidi, dendrofilie, dendrofily sexuálně přitahují stromy a keře, nahrazují si tak svůj milostný protějšek. Kdybyste chtěli ojet babočku admirála, tak to nejde, protože to je zase něco jiného. Zemano objímal ty stromy, ne? Je to dendrofil. I Dušek objímá stromy. I Dušek je dendrofil. Já jsem si teďka vzpomněl, to není teda přímo sexuální úchylka, ale je to spíše fobie. A teďka si nevybavím, jak se to jmenovalo, ale bylo to něco v tom smyslu, že se bojíš toho, že na tebe někde z nějakého rohu nebo odkudkoliv vykoukne kachna. To je, já vím, jak se jmenuje, to je rohokachnofilie. No, jasně. Ne, to je kdakofilie. Nebo fobie. Dakofilie. Kačadonaldfilie. Pozor, greofilie. Muže vzruší pouze staré ženy. Robine, můžeš tomu něco říct? Jasně, no, mám jednu takovou zkušenost, do které bych tady nerad vykládal, byla to chyba mého života, ale prostě se stalo. A ty o tom nemusíš, já o tom můžu mluvit. Byla to taková sexuální odysea. Ano, prostě Robin se nechal zatáhnout do podchodu a tam zažil v podstatě, co to je spojit se až napřímo, bych řekl skoro, s lidmi, kteří zažili druhou světovou. Takže... Pak tady je retifismus, to patří do fetišismu, dotyčný se ale zaměřuje pouze na ženské boty. Boty? Mhm, takže když třeba půjdeš do obchodu s botama a pošleš tam pár minesotek. A potřebuje tu ženu k těm botám, nebo stačí jen stačí ty boty? Stačí botka jenom bota, ale gumáka, nebo záleží, co tě bere, jo? Není to, že je použitá ta bota, že třeba tak jako v obchodě ho to nebere, ale když ji vidí někde odložené a když, boty... Možná, když je rozvázaná, tak má takové zvrhlé představy. A když ona pracuje v nějaké fabrice, třeba jako ve Vítkovicích nebo něco a má prostě použité gumáky, myslíš, že ho to taky vzrušuje? Gumáky jsou dlouhé a vysoké, myslím, že tam se dá toho udělat hodně. Aha, to je pravda, no. Ale pozor, kluci, ještě tady je skatofilie, což je sexuální úchylka, kde se dotyčný ukájí erotickými anonymní telefonáty. Takže vám zavolá třeba dáme jídlo a ty nemáš to uložené. To je výborné. Že to je v podstatě anonymus. Ano? Jo, kam vám to pošlu? Rovnou tady. Ale já to spíš vnímám opačně, protože všichni známe to, když nám volají, že jo, nevyžádané telefony. A oni se vlastně to jsou mimikry, protože oni tvrdí, že nám prodávají pojištění nebo nám prodávají akcie, ale ve výsledku kdo ví, co se děje. Počkej, na druhé straně. Já jsem včera potkal na náměstí pana, to se fakt stalo, který telefonoval. A říkám, miláčku, mám, ale fakt přísám, miláčku, mám trochu trávy a dneska se sjedem a pak si to rozdám. Jo, to si ty, miláčku, dej mi maminku. Přátelé, pokud teď neuslyšíte v tomto stupu Štěpána, je to proto, že si šel popovídat se Strejdou Bobkem, ale každý má na to právo samozřejmě. A chceme otevřít takové hezké téma. Máme... Já mám... Představu, jak fakt jde na tu toaletu a najednou si tam povídá s Pavlem Bobkem. Ano. A když už jsme u těch bobků, co otužování? Teď přichází doba otužování, to znamená, spousta chlapců bude mít malé dařbujánky, ale co dámy? Ano, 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 no, s těma dařbujánkama zkuste vlézt do studené vody, jakého budete mít dařbujánka, no, ale to je jiné téma. Samozřejmě podzima zase přijde Instagram plný otužilců, kteří v Horských Bystřinách, jako jednou se stalo dokonce takové, je z toho vtip, stala se taková věc, jeden otužilec šel si se smočit do studené vody prostě s tím ledem a sněhem a co se nestalo? Stalo tragédie, přátelé, nevzal si mobil a nebyl na Instagramu. To je hrozné. Já jsem byl teda tady poprvé, se musím přiznat, vykonat jaksi velkou potřebu pro velké chlapy. Ano? A doporučuji všem, kdo pracují v tomto rádiu, aby tak zhruba 5 až 6 let na ten záchod nechodili. No ale my jsme o otužování, Štěpáne, my jsme u otužování. Byla tam zima, to Štěpán nemůže zima znát, protože Štěpán i v 30 stupních chodí v kabátě. Vladimíre, ano, ano, a když jsi v tom 18. století si šel otužovati, počínal si konati i se ženou tam tvou někdy dělatí ve voděti?
Jo, ty máš pocit, že ti budu rozumět, že jsem z 18. století, když dáš... Ne, já jsem si tě chtěl úplně regulérně zeptat, protože já tě beru jako takového staršího Don Juana, ano, asi pro mě jako inspirací. Ano. A chci se tě zeptat, jestli když ses otužoval, jestli si to někdy tam mi nesotoval. No, já jsem se znal s Priznicem, takže... takže jako samozřejmě to jde, s tím zápalem? Ale začínáš, jak jsem říkal, co se týče té zimy a to, jak se to smrští, tak to musíš začínat z nuly, než se dostaneš na sto. Rozhodně to netrvá pár vteřin. Ale já si myslím, že když vylezeš z té vody a je to smrštělé, jak říkáš, tak to tam v podstatě pak můžeš jen tak natlačit jako plastelinu. Víš, že to tam v podstatě vynutíš si pozornost. No to jenom klepeš na dveře, dál se nedostaneš. Já se k tomu musím, no. Tím se naklepat. Jo, čekujte mou flow. This is my show. Takže to bylo pro lingvisty, chtěl jsem vás v podstatě jen pozdravit. Pro ty, kteří teprve teď vstáváte, tak krásný den, my už skoro hodinu pracujeme. Kolik máme na hodinu? Kolik máš na hodinu, Alberte, tady? Nevím, ale je zvláštní věc, že nás teď poslouchá spousta lidí, kteří třeba v práci opravdu jsou. Jsme v Ostravě, většina lidí pracuje manuálně a už je slyším. Tomu říkáš práce, ty cipe? No, možná ho uklidní tato informace, že mám 16 000 korun na hodinu. Ano. Takže hezkou práci přeji. A ty vaště, ale já už nemůžu z toho mluvit, víš, jak to že to vyčerpává. Úplně mě bolí v krku. Mě tak vyčerpává. Úplně vygajdané pisky mám. Já, jako, hlavně stačí. Taky, vygajdané pisky mám moc rád, s vygajdama pisky má to je jak plastelina. Vygajdané můžeš... pisky. Já bych se chtěl zeptat všech jako ocelářů a valcířů, vás všech, kteří teď jste třeba v Nové Huti nebo prostě ve Vítkovicích, prostě makáte třeba několik hodin manuálně, hele, jste taky tak vyčerpaní jako já teď, prostě po té půl hodině mluvím. Ale nelituje, takový hodně. Nevůbec žádnou empatii, Havíš se má dobře, teď jezdí do práce výtahem, ty vole, nemusí po schodech, prostě je to pohoda, ty vole, sem tam tě může zasypat, no a co, to je úděl práce. Na konci práce má prostě ten vozík nakopaný, nebo ten ocelář má ten ingot, co máš ty, nemáš nic. Nedomyka voz hlasivek maximálně, no. Nemáš nic, on má ingot, někdo má ingot, někdo má prd, tak no, to je. Někdo má inkoust a jsme lidi. Já jsem chtěl říct, že nejbizarnější jméno, které kdy bylo dáno v loňském roce, to ani bez oskýho mužku. No, což jsme v Ostravě rovnou po cíli. Při nás přišel Bořek Čermák, to je ten vlastně syn toho slavného herce, který se vozí na otcově méně. Chtěl jsem jenom říct, ten kluk si v životě nic nemůže vytvořit sám, protože Čermák je předurčen už tomu být slavný, aniž by dělal cokoliv. Taťka to odezřil a ty se vozíš, Bořku. Takže chtěl jsem jenom říct, že... Ale zase... Můžu už říct to jméno? Řekni, vole! Nejbizarnější, teď celé to řeknu, jdeme dál. Nejbizarnější jméno, které kdy bylo v loňském roce dáno, bylo v Ostravě a rodiče dominesetovali život své dceři, protože jí dali porodnici jméno Análka. Takže Análie prostě se narodila a už jí zničili život. Ale trošičku je zázrak, že se vůbec narodila. No, záleží, kterou dírkou... Že to splodili, to je zázrak. Hojda. Přátelé, hulky. Máme... Hulky, máme půlky. Kouzelnické hulky. Hulky u kolenky. To je krásné slovo, to se fakt rád... Hulky, já mám půlky, hledej důlky, pojďme lulky. Jo. Ty jsi reper. Děkuju, jsem reper. To bych musel níž. Hulky, pojďme půlky, přátelé, kde mám ale důlky. Tohle teďka, když se bavíte o těch reprech, tak jsem si uvědomil, že chtěl... Jak jsi to vyskloňoval? Reprech. O těch reprech. Pojďme si popovídat něco o reprech. Oni mají reprefondy. Jak říkám tak o těch reperech, tak jsem si říkal, jak by to bylo krásné. Kdyby? Víte co, protože třeba jako v té Americe, když se narodil rap, tak to povětšinou zpívali lidi, kteří byli na tom sociálně jako blbě a obecně se o tom říká, že je to jako černá muzika. Ano. A teďka to zpívají lidi, kteří jsou jako hrozně bohatí a dělají takové to ne, prostě do toho tracku, jo? A je to vlastně hrozně směšné. A mě by jako hrozně bavilo, kdybychom jako my začali dělat rap, ale jakože o tom životě, jaký jsme měli těžký, víš? Uh-huh. Jakože... Jo, šel jsem do jídelny a měl jsem na výběr ze dvou jídel a jedno jsem neměl rád. Pak jsem se vrátil domů, jel jsem úplně v pohodě, měl jsem kamarády, šel jsem na kom hrát a měl jsem se moc rád.
tom jo. případě. A nebo hej, hej, jsem dítě ulice, jsem hodně drsnej a teď jdu k mámce do pokojíčku, protože mi vyprala, takže jsem úplně v pohodě. Já o svém dětství byl, my jsme měli tenkrát na stěně husáka a Lego jsme neměli, hamburgery nebyly vůbec. Párek v rohlíku za odměnu, kiwi jsem viděl jednou za rok. Dobře, ale zase bys mohl třeba dát jako, já nevím, písničku, měl bys album jmenovat, jedna písnička by se jmenovala Doložka, druhá písnička by se jmenovala Emigrant. Zrádce. Emi, utek do Ameriky. No, mě tady napadlo, že tak hrajeme s tím slovním humorem, tak jsme si říkali s klukama, že bychom si zahrali takovou hru na jedno slovo, že bychom odvyprávili příběh. Každý bude mít k dispozici pouze jedno slovo a bylo by hrozně příjemné, kdyby se tam dostala i pointa na konci. Děkujeme. Což se nemusí stát, my na tom netrváme. Kdy jaká Minnesota umí udělat pointu, ale udělat příběh bez pointy, to je názor. Takže máme tady Marci, která se dneska zapomněla převlet z pyžama. Jestli by nám rovnou řekla nějaké téma. Marci, řekni téma, které tě v životě trápí. Které mě trápí. Ano, ale pravdu. Sex. No, to jsme ani nečekali, takže to mě pak překvapilo. No, Marci. Tak jo, tak jak si uděláme pořadí? Marci, jestli ti to trápí, tak to nedělej. Ale my ti dneska vypravíme příběh, určitě se ti udělá lépe. Tak Bertík vykopne pan Mlynář. Já jenom ještě Marcelce, jestli jí to trápí, tak... To není Marcelka, ale dobře? Marci? Marcelka, no to Marcela, říkám, dobře. Marcela. Marcela, tak jestli to trápí, tak třeba zkusit tu správnou, tu. Aha. Slyšíš to ticho, Vavo? Tak já teda začínám, vykopni, ano? Je to téma sex. Sex, takže jednou jsem měl rande. A? Nevěděl jsem. Kolik? Mám doma šprcek. Ejhle. Zvolal. Jsem? Nahlas. Jsou dvě slova. Ne, to není nahlas. Na fujaru. Takže ejhle, zvolal jsem nahlas. Nahlas. Cože? Já mám dokonce vaginu. Hurá! Můžu si udělat sám Vánoce. Hurá! Aha! Teď jsem dočista zmrven. Hurá! A teď bude hudliny. Šudliny. Přátelé, posluchači a diváci, kteří se na nás díváte, chtěl bych zkusit takový experiment a hru, kterou jsme hráli, když jsme byli v Karlových Varech na filmovém festivalu. Ten filmový festival byl poměrně nudný, byly tam filmy příliš artové a my jsme se potřebovali nějak zabavit. Takže jsme si vymysleli hru, která se nějak nejmenuje, ale já vám ji popíšu. Je to zhruba o tom, že vyslovujete názvy filmů, které ale zároveň můžou být úplně v klidu názvy porna. Dám příklad. 4 stanku a pes. Ano, teď si představte jako pornofilm. Já dám další příklad. Sestra v akci. No, a já dám příklad rozpaky kuchaře svatopuka kuřátk. Tak v tom případě mě napadá muži v černém. Dobře, dobře. Sám doma a bohatý. Jo, můj bracha má prima brachu. Malý pitival z velkého města. A dneska večer bude na ČT2 film Velké nic. Ano, máme ještě tady 30 případů Majora Zemana. A mě samozřejmě napadl takový jako velkorozpočtový pornofilm Adela ještě nevečeřela. No, zajímavá by byla i Válka z mluky. Počasí. Hey, I'd like to know your weather. Pro ty z vás, kteří to nepochopili, je tady zrovna počasí. Zrovna začíná babí léto, což znamená, že v Porubě se opět objeví babčí tornádo a bude vám vyhazovat takzvané v jazyce pornoštiny, a se tomu říká granny. Takže pro ty z vás, kteří mají rádi ženy 70+, tak si můžete ulovit svou a krásně se s ní potěšit. Naschledanou. Fresh zprávy. Fresh zprávy. Fresh zprávy. Zprávy. Skončily dny na to a ztratila se jedna stíhačka F-35. Podle podrobnějších zpráv se však ztratila v Americe, takže bylo zbytečné prohledávat sběrné suroviny ve Vítkovicích a v Přívoze. Fresh zprávy. Doprava. Doprava.
Přátelé, máme tady dopravu u dálnice ve směru na Brno, je velká kolona, už se to řeší. Našli jsme tam na konci trakař, ve kterém sedí Dalaj Lama. Za 5 kg líbačky s ním vás nechá pustit projet dál. Vážení přátelé, tohle byla hodinka s třemi tygry, díky, že jste byli s námi a uslyšíme se zase ve čtvrtek. Ahoj! Hudli, dudli! Fresh!